Tak, můžeme, už běží. Tak jo, Váďa Bláha, Velorama.cz. Dahon Vitesse Speed D7. Je v podstatě jedno, jestli je sedlo nebo řídítka, začínám většinou sedlem. Sedlo stáhnu až dolů na zem a pootočím o 45 stupňů. Řídítka nejdřív tady nahoře, naplaca to. Potom povytáhnu vejš, tak aby tahle červená tečka byla vidět. Tady hele. Tohle to. Černý je pojistka. A otevřu ten hlavní kapák. Složím. Tak, aby se mi tady řídítka vyšly až pod tuhle placičku. Pod tu placičku toho magnetic systému. Tak je to vidět. Levej pedál si nastavím vodorovně. Pojistka. Ten hlavní klapák. Zlomím to kolo. Tak, aby se mi zase tady vzadu potkaly magnetky o magnetic systému. Bude vidět tady tohleto. Jasně. Jo? A poslední jsou pedály. Pedál vezmu. Takhle se opřu o tu kliku a zvrátit. To samé na druhý straně. Jo? Takhle zvrátit. Hotovo. Složeno. Tak jo, děkujeme. Vypínám. Pokud se vám tohleto líbilo, tak když nahoře na YouTube kliknete na tlačítko odběr, tak vám s každým dalším kouskem pošleme e-mail, kterým vám řekneme o novinkách. Zároveň na webu velorama.cz pod každým článkem je políčko, kam se dá taky vyplnit e-mail. Díky.